Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a důležitá informace na začátek, než vám vůbec řeknu, co to dneska bude. Mám parkourový kanál nově a odkaz je v popisku. To je tak důležitý na tomhle videu. Takže asi se to video bude jmenovat nějak, protože to je něco důležitýho. Takže to je tímhle. Ale jinak tady dneska máme hru Flip Ranch. Protože jak jinak vám prostě říct, že mám, nebo prostě když to je video o tom parkourovém kanálu a dneska jakoby nevím, co bych natočil, tak jsem to takhle jakoby spojil a zahrál jsem si u toho parkourovou hru. Tady Flip Ranch, je to jedna z mojich nejoblíbenějších parkourových her. Možná i nejoblíbenější. Protože si tady můžete odemítat jakoby lepší takový vlastně jakoby lepší místa, kde budete skákat. Nějaký lepší triky jakoby, a nebo pak jakoby jak rychle se budete točit. Nebo prostě jak rychle budete dělat ty salta a to. A pak ještě jak vysoko budete skákat. Já to mám vylepšený na jedna, jakoby tu vejšku skákání a tu rychlost toho dělání těch věcí. Takže mám tady odemčený. Já když tak tady je, můžete tady takhle něco jakoby normálně. Takhle třeba. Ne. A to bude nejlepší. To místo. Ne, tady prostě. Buď můžete Buď můžete stát takhle zádama k místu, kam budete dopadat. Tak. Nebo takhle předem k tomu místu, takže jakoby vlastně gainer. Nebo takhle ve stojce zádama k tomu místu, nebo prostě takhle. Nebo prostě ne. Nebo prostě takhle. A nebo můžete být ve stojce na druhé straně a to takhle. No a tady můžete dělat backflip. Dál tady můžete dělat backflip. Frontflip. To nebyl zrovna úplný frontflip. Backflip, ten jsem vám už ukázal. Frontflip, jsem vám ukázal frontflip pad. Další. Tak, frontflip. Dál, tady si můžete vybrat, jakoby, co budete skákat, takže tady, já teď tady mám. Ne, zase jsem v obráceně. Takže já tady mám. Dobře. Tak, já tady mám backflip. Layout backflip. Nebo prostě může tady být i layout frontflip. A nebo tady mám takhle tohle, takže vlastně třeba budu chvíli takhle, až pak udělám nějaký ten flip. Tak a teď vám tady ukážu nějaký kombinace. Třeba ten layout frontflip. Takže takhle. Tohle je tady layout frontflip. A když tak můžete tady skákat takhle z týhle věže. Tady je jakoby střední věže, středně vysoký, tam tady z nízký.
tady znižší, ale z takového zábradlí nebo to. Dál z té nejnižší. Z nejvyšší a jakoby na zábradlí. Normálně z nejvyšší. Tady jakoby z hrazdy. Prostě se rozhoupete. A skočíte. Takhle. A nebo pak tady normálně na zemi. Tak. A nebo tady můžete skákat. Jakoby jsou tady dva takový režimy. Buď je arcade, prostě že máte takový. Máte. No to vám ukážu. Tady buď. Je tohle arcade, tam jsou. Tak tady, buď tady teda máte takhle ten arcade. Chvíli si počkáme, než to naběhne. Kde takhle máte prostě místo, tam musíte dopadnout. A jedno co to, tím si právě jedno, jakoby tolik flipů uděláte. Prostě hlavně musíte dopadnout sem, ustát to a ještě tady jsou ty coiny, takže tohle je jediná možnost asi, jak si je vydělat. Nebo jakoby, pak tady je ještě, jakože se podíváte na reklamu a máte 50 coinů. A takhle se ty místa střídají podle toho, jak jsem vám to já teď ukázal, to je to pořadí. Takže teda můžete sebrat ty coiny. A tím si vlastně i vyděláte, můžete si tady dělat, co chcete a když se to povede, dobře, nepovede, tak prostě až uděláte nějaký ten flip na zemi, ustojíte to, tak pak půjdete od začátku sem, ale to místo na ten dopad je zas menší. A nebo tady máte free, to je, jak jste viděli, můžete na jaký místo chcete. Ještě něco vám na tom free ukážu. Ten arcade, to z něj bylo teda všechno. Už asi tak nějak víte, o čem to je. Jenom se podívám. Dobrý, mám na to ještě dost času. A ten free, když tady něco takhle skočíte. Tady si to můžete přehrát. Takhle, jakoby. Co jste skočili. A tady si můžete dát rychlost, takže třeba můžu takhle a je to jakoby dvakrát zpomalený, protože to je na 0,5. Tak. A v té rychlosti se to i přehraje. A teď něco i co jste skákali. Ne, to se mně zas nepovedlo. Něco, co jste skáčali třeba takhle zrychleně. Nebo takhle v normální rychlosti, až se mně něco povede. Fejly vám tady pouštět nebudu, takhle třeba. Tak si to můžete dát do menší, třeba tady 0,75. A přehraje se vám to i pomalejc. Takže to je dobrý. A ještě o víkendu teda, to nevím, jestli jsem říkal nebo ne, protože tohle je druhý pokus. Tak možná bude parkourový video normálně, budu skákat na trampolíně. A víc vám o tom tak nějak řeknu asi v tom videu, jakoby kde ta trampolína je. Ale v popisku teda je odkaz, jak jsem říkal, jestli jste to dokoukali až sem, jestli jste to po té informaci nevypli a nešli jste rovnou na ten kanál, tak jakoby na tu trampolínu vám řeknu, že si můžete jít zaskákat všichni, kdybych to tam neříkal, a když tak místo je Dvůr Králové Žireč, nebo jako Dvůr Králové nad Labem a část toho města je taková jakoby vesnice nebo to Žireč. A tam je Sokolovna a u té Sokolovny je takový hřiště venku a tam je ta trampolína, na který půjdu skákat.
Možná, ale to asi ne, ale je to taky možný. Napište schválně do komentářů, jestli byste chtěli video z normálního Minecraftu, z miniher. Můžu na Survival Games a na Tvéplay. Jenom jakože to můžu natočit, ale bylo by to asi s horším obrazem. Takže napište, jestli vám ten horší obraz tam vadí nebo ne. Jestli vám, nebo jakoby nemusíte psát, jestli vám to vadí, napište třeba ano. Teda jakoby no, třeba ano, jakoby jestli chcete, abych to točili s tím horším obrazem, anebo ne, jestli nechcete, když tam nebude nic, tak to zkusím, podívám se na to sama, podle toho, jak se na to bude dát koukat, tak toho. A nebo mě můžete napsat nějaký program, který je zdarma, nic se tam nemusí přihlašovat. Je to lehčí, protože já to s počítačem moc neumím. A jde to pak normálně vydávat a to prostě nějaký takový program. Hlavně, který je zdarma, jo? Nepište tam třeba OBS. Nebo přesto se stříhá, no to je jedno. No, to je z tohohle videa teda všechno, takže pište nějaké věci do komentářů, teda co jsem říkal. Napište, co chcete příští středu, protože každou středu jsou videa, co napíšete vy. Takže pište, když tam do středy nebude nic, příští středu nevyjde video. To je všechno a ahoj.